tady Korejmák, vítám vás u dalšího překrásného pondělí a tentokrát se pro planetu opět budeme bavit o alternativních možnostech a pro dámskou hygienu při menstruaci. A žádali jste mě o to, abych vyzkoušela houbičku a taky tady mám s sebou a povím vám můj příběh s ní, jak jsem se pokoušela v podstatě ji vyzkoušet. Každopádně pokud kdokoliv z vás má nějaké zkušenosti s houbičkou, ať už pozitivní nebo negativní, budu moc ráda, pokud mi napíšete do komentářů, protože moje jedna zkušenost asi nebude úplně vypovídající jedna zkušenost s jednou houbičkou. Tak houbičku, když si pořídíte, je to minerální houba, jednoduše z moře, tak je v takovéhle jakoby tvrdé podobě, tohle je střední velikost a pořídila jsem ji na kalíšek.cz a je důležitý ji před každým použitím vždycky pořádně vyprat nebo vyčistit, a to tím, že ji naložíte na přibližně 5 hodin do lázně, do solného roztoku z mořské soli, do které můžete přidat ještě třeba trochu citrónu a nebo trochu oleje z titrí. A já jsem vyzkoušela všechny tyto metody, všechny tyto ingredience a musím říct, že ani přesto se mi nějakým způsobem nepodařilo houbičku zkusit použít. A neměli bychom ji mačkat ve chvíli, kdy je v té tuhé podobě, ale ve chvíli, kdy je vlhká, protože v tu chvíli se dá snadno zmáčknout jako každá běžná houba. A i přesto, že se dala snadno zmáčknout, tak její zavedení jednoduše pro mě nebylo natolik snadné, abych se nebála toho, že po té vyndání té houbičky bude opravdu neuvěřitelný horor. A proto jsem tedy vždycky zkusila jenom jakoby částečně tu houbičku vložit a i přesto jednoduše a prostě nesplnila pro mě ten svůj účel. Dokážu si představit, že ve chvíli, kdy ji budete vyndavat a bude plná té krve, tak jakmile ji trochu zmáčknete, aby se vám podařilo ji vyndat, tak budete mít krev úplně všude. To si myslím, že se může úplně jako jednoduše stát, i když nemám tu zkušenost, jelikož se mi nepodařilo houbičku si zavést. A nepodařilo se mi to taky proto, protože jsem měla dojem jakoby suchosti na kůži, jakoby ta houbička všechno vsákla okamžitě a poté tedy to jako dřelo ji nějakým způsobem vložit jakkoliv daleko, jakkoliv hluboko, a možná na tom měl podíl částečně i ten titrý olej, asi bych se mu vyvarovala, myslím si, že může jakoby trošku podráždit pokušku, takže to je další věc, kterou bych možná tak nějak jako odložila při tom, když budete chtít zkoušet právě houbičku. Zkusila jsem to během 3 nebo 4 menstruací si tu houbičku vložit a ani jednou se mi to nepodařilo v žádné té menstruační fázi. A i přesto, že jsem to jakoby prodýchala, že jsem opravdu si myslím, že jsem tam neměla nějaký jakoby blok, tak ta obava toho, že ta houbička nepůjde potom vyndat při tom, jak těžko šla tak nějak částečně dovnitř, tak a jak tam bylo patrné určité jakoby podráždění nebo odření, tak jsem jednoduše to s ní vzdala. Houbička by měla vydržet přibližně na půl roku používání, což je přibližně 5 až 6 menstruací a u některých z nás možná i 7. A já ji mám právě nějakého toho půl roku a teď, když jsem se snažila ji právě vložit naposledy, tak se mi to opět nepodařilo, ale snažila jsem se právě část té krve z té špičky vymít. A jak jsem ji vymývala, za prvý teda vymít krev z té houbičky, která je opravdu jako usazená ve všech těch vláknech té houbičky, mi přišlo naprosto nemožné. A nevím, jestli by to šlo potom po nějakém jako odmočení nebo tak. Ale především se začaly jako z ní odlupovat jako kousky. A to úplně není něco, co bych chtěla, aby zůstalo v mém těle, ať je to minerální, jakkoliv chce. A tudíž tedy, bohužel, houbička, ať jsem ji zkoušela, tak to není moje varianta, není to moje volba. Ale určitě, pokud s ní máte nějaké dobré zkušenosti, tak mi napište dolů pod video, protože by mě opravdu, opravdu zajímalo, jestli někomu vyhovuje více. Doporučuje se hodně místo třeba kalíšku pro ty z nás, které mají právě problém s tím, že třeba kalíšek protéká, nebo že nemůžou najít tu správnou velikost, nebo že je tlačí ten vrchní kroužek toho kalíšku, což může způsobovat různé bolesti. A místo něj právě je tady ta varianta té houbičky, ale jednoduše a prostě
mě z nějakého důvodu nešla ani dát dovnitř, natož abych ji mohla pořádně oskoušet a zjistit další detaily o ní. Takže to jsem zkusila na základě vašich doporučení nebo na základě toho, že jste mě právě žádali o to, abych zjistila, jaké to je a abych vám o tom poreferovala. A bohužel tedy za mě ne, ale pokud za někoho z vás ano, tak budu moc, moc ráda, když mi napíšete a když i ostatní si právě pročtou komentáře od někoho, kdo třeba má více zkušeností, dlouhodobějších zkušeností s jinými třeba houbičkami a tak dále, kdo by mohl něco takového doporučit. Děkuju a budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál a při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku a pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail a kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.